Dobré ráno. Dobré ráno. Dneska poprvé ve stanu, že? Jo, který stoženete na tady v light. Přiletěli tady totiž potvory a začali nás kousat. Pěkná, no, pěkné místečko. Ale já jsem tady zvedl právě, že toto a odsud úplně hromada komárů vyletěla. Jo, jde to vidět kam. Jde to trošičku vidět, no, na té kameře. Jenom tady kichlíte úplně hromada. Hej, tak ten sadlem nezachránil jenom noc, ale půjde jenom zachránil i život. Aha. To bude asi korán. Nový merš na vagabuni.cz. My už jdeme. Pryč. Já jsem původně ani nevěděl, že to je mešita prostě. Hele, jdeme. Pár lidí tady bylo. Jo, no. Až ráno. To je vždycky, no, když je to až ráno, tak nám to je úplně jedno. Ti lidi vždycky pak svolají vesnici nebo něco, prostě roznesou zprávy, ale tak do té doby už jsme dávno pryč. Tak, snídaně. Pěkně, máme ještě nudle ze včerejší večeře. Objednali jsme si vlastně dvě porce. Teďka máme i dobrou snídaní, ty logo. A i chladivé pití. Jo, a i ta snídaně je bohužel chladivá, ale nevadí. Tak dneska bychom měli dorazit do většího města Nguyen. Tam máme ubytko, máme vybité všechny powerbanky, takže nabijeme zdroje, postříháme a je to vzdálené něco přes 30 kiláků, takže tam dorazíme až večer. Takže jenom padneme a jdem spát potom. Kámo, teď jsme si sedli asi před minutou a už tady jsou zas. Tož to je zbor. No, to se budu ignorovat, kámo, ne? Si vezmu nějaké ovoce. Jo, banány. Lidi psali, jedíme ovoce, tak jdu na to. Yes, asi vezmu možná hroznou, a i banán bych si vzal. Tam ale hrozno minulé bylo drahé, pamatuješ? Nebo nás to zlevali minulé. Musíme smlouvat, kámo, vzpomínám na to, no. Já jsem první řepa na cenu, no. Yes, to je, kámo, dobrý nápad. Tak můžu nabrat, jo? Mhm. Tři jabka, tři pomeranče. Kolik to může stát, kámo? Já nemám ani jako představu upřímně, no. Kilo? Jako rupí. No. Jo. No. 70, tak to je asi fajn. Asi 20 korun. Jo, to se dá. Dobrý místečko na posad. Jo, do toho se všude. Nadar. Speak English. English. English to nejde. Foto. No, ani na jistě nenechaj. Kdy ti nedaj. Ale vždycky, jak chodíme, tak jim říkáme už kolikrát ne, že káma musím jít. A už jsi zkoušel další. To je vždycky jeden a pak druhý. Thank you. Máš probit, bravo. A máte to na rolo. Bye. One second. Ah, you have enough photos, you have photos. Okay, one. Tak, kam brother. To jsou taky ok, zážitek asi. Mě nevadí na fotky, ale musí jich být třeba dopřít. Tak do tří, no. Jo, přímo, no. Jak jich je prostě hodně, tak to... Když už mají fotku, kámo, můžu být rádi. Yes. Hotovo. Aspoň něco, ale kámo, 20 fotek, tam to je moc prostě, to je... Ale líbí se mi, jak už trošku umíme ty fotky odmítat a jak už to umíme trošku chodit, nechte, aby to dopadlo jak v Indonésii, jak prostě nás to vyčerpávalo, prostě totálně nás to ždímalo. Tady musíme se s tím prostě naučit pracovat. Je to věc, která v dnešní době je, že lidi se chtějí prostě fotit, protože Instagramy existují, my k tomu nemáme co říct, protože nás to živí. Jo, no, všechny fabry.
Bye bye. Ale štve mě, když třeba řekneme, že nechcem udělat fotku, a oni to nerespektujou. A další řek. A další. Excuse me, please selfie with you. Yes, one is okay. Why you are come from? Why you are walking? Why not? Walking is good. Don't mind, eh? We mind if people want to make 100 photos, you know. Záchod místní restaurace. Ukaž. Jo, a tady asi nemůžu spát, ne? Jsme se nějak dali do těch nudlí, co? Jo. Chutná mi to, nevadí mi to. Dobré, to jsme to vyměnili za rýži. Něco dobrého. Jsem rád, že to tady aspoň je, protože ne vždycky ty Ojak jsou kde mají být, že jo? Jo, Ojak to je z řetězec hotelu, jo. Ale tohle to asi odkoupil někdo jinakší, ale ten hotel tu je. Tak jdeme se zeptat, jestli nám dají spaní, kámo, potřebuju. Umyj si prděl, kámo. Zalézt, kámo, od těch lidí, jo? Konečně na hotelu, kámo. Po 8 dnech. Stalo to za to, kámo. Ještě, co? Stalo za to. Ale kámo, rozdíl, že jsi prdel. A to je poslední problém. Kámo, to se problém, není poslední problém. Teď příště víc baterijí. Ale my si tady jdem konečně nabít sociální baterky, protože jsou v minusu. A jdem se umýt, osprchovat po týdnu. Jdeš do sprchy? Připravené naše studio na to, na podcast další. Na koši, na koši, a ten mikrofon je taky dobrý, kámo, hleď. Mikrofon máme na lopatce a lopatku nám drží dvě flašky s vodou. Ale máme to tady docela hezky, kámo. Je hezkám OX vzduchu. Podívej, hele, vagabundi.cz, začenete nový merch. Nicméně, my jsme teďka na hotelu. Donatáčeli jsme další díl podcastu. Myslím si, že už teďka by měl být na Hero. A na YouTube bude asi za měsíc. Nicméně, hele, jak jsem byl doma, tak si vzpomínám, že jsem, kámo, hrozně byl na tom, na sociálních sítích přelepený. Jako za ty 4 měsíce, co jsme byli doma, tak byl jsem na sociálních sítích více, než bych si přál. A myslím si, že i hodně lidí, co nás sledují, jsem si jistý, že se určitě někdo najde, kdo má stejný problém, že jenom scrolluje, nebo že prostě scrolluje až moc. A já vím, že mě to aj lezlo do času s kamarádama. Já se totiž pamatuju, jak jsem byl malej, tak jsem byl závislý na počítačových hrách. A vždycky, když za mnou přišel nějaký kámoš, třeba ty, Banoš, tak já jsem ti řekl, že nemám čeho, se musím hrát. A kámo, jsem teďka to samé dělal ve 25 letech. Kdy třeba někdo se mnou chtěl, třeba kamarádka se mnou chtěla jít na pívko, po dlouhodobu jsme se neviděli. A jsem si něco vymyslel, jenom bych mohl kamo být na sociálních sítích. To je hrozné. A tak jsem si říkal, kámo, co s tím? Tak jsem si říkal, že musím nějak ty sociální sítě omezit. Ale říkal jsem si, co s volným časem. Tak teďka už tady nemám kámoše, že už se s nikým nemůžu scházet. Tak jsem se našel, kámo, věc, která mi možná pomůže zabít čas. A to je tohleto. Kámo, no. Myslím si, že tohle to bude dobře strávený čas, když se naučím hrát na nějakou takovou píšťalku. A hlavně to bude i společenská taková věc, že až se naučím hrát, tak... Busking? No, busking třeba, ale že to bude i třeba dobré ke kámošům k ohýnku nebo takhle. Víš jak, takže teďka... Mám plán aspoň jedenkrát týdně se k tomu dostat
A no, než dorazíme domů, tak snad už budu umět hrát na tom pořádně. Jo, chtěl bych aj sdílet tady k nějaké takové ty naše démony nebo takhle, nebo prostě problémy, protože si myslím, že spoustu lidí má problém tady jako se sociálníma sítěma, tak chci ukázat, jak my se s tím popereme, nebo já osobně nevím, co ty, ale... Já nemám žádné démony. Ty nemáš žádné démony, ale máš kurně, bez tak máš nějaké démony, kámo. Všichni máme nějaké démony. No, nicméně teda aspoň můžete sledovat, jak nám to jde, nebo jak teda mi jde bojování s mým démonem. A třeba se můžete inspirovat. Říkáš, banana, že nemáš žádné démony? Já budu teďka tvůj démon. Hrej! Vůbec. Tak, to je všechno. Konec. Hotovo. To je všechno. Další pokračování bude za týden. Dobré ráno, Banoš. Zase jsme na cestě. Dobré ráno, zase musíme dvát. Jo, pravda. Vylezli jsme z hotelu, hned první minuta, už dvě fotky. A jdeme to nesli natočit. A vy spotřili, že jasně. To si natočil, kámo. Nicméně plán pro dnešní týden je dostat se do města Guhaty. A tam bychom mohli být za... Do týdne, do 5 dní? Do 4 dny, no. Dokonce za 4 dny. Je to nějakých 110 kiláků. Jo. No, to není zas tak daleko. Ale bude to větší a šilenější město, si myslím. My car. Nice car. Nice car. Jo, chci, aby jsme si dělali fotku z jeho caru. Jo, takhle, aha. Cukry. Jestli těch cukru není moc? Ne, my to spálíme, hele. My to můžeme dovolit, protože my to potřebujeme. My potřebujeme kalorie, že? Jako radši cukry, než mít 50 kilo. A tak v čem bych měl doplňovat jen ty kalorie, víš? Jako v jídle, ale to zase nezažerem tolik. Právě. Jako oříšky bych mohl žrát jenom, ale v tom bych to možná doplnil. Ale to bych měl hodně suchou v hubě. Já si myslím, že když si dáme prostě pár pořádných jídel, k tomu tohle za den, tak to není žádný velký hrot. Je, tady jsou nějaké velké zeleninové trhy. Co, banane, nechceš bramboru? Já bych si dal nějaké ovoce spíš. No, a to třeba mrkev. To není zle. Já mám škrabku, bo. Máš nehet. Hrozně se mi líbí ty barvy tam. To je nice. Dětská, žerte v ovoce. Jo, ovoce jsme našli. Ty si jedetit pomeranč, nebo co to je? Já jsem tam našel banány. Paráda, můžu bašit po cestě. Ahoj. Ovoce se s náma chtou fotí, to mi nevadí. Bubice! Moje banány. Ti říkám, borci zádu už si připravou na selfiečko. Co to říkal? Komáři! To snad ne! Nesnášíme je! Ne! Nazdar, borci! Je tam něco? Mnoho! Jsem mnoho! Jsem knedlík! Thank you! You're welcome! Jsem rohlík! Mám hlub! Mám hlub? Nem! Rohlík! Sorry, knedlík! Hej! Kaháze? House? Czech Republic. Aha. Do you know where is Czech Republic? Yeah,
Monika. Kakomari, je, kakomari. Kakomari, kakomari. Kakomari, jdem na fast food. Já doufám, že tady mají třeba Momo nebo tak. Kámo, musím dneska pochválit počasí. Příjemné, no, příjemné. Už dlouho jsem ve videu nepochvaloval počasí, vždycky si stěžuju na počasí na horko. Hej, dneska, i když jsem trochu spocenej, tak je skvěle. Kámo, sice 27 stupňů, ale zataženo, takže dobré. Jemně jsem tam mrholý, jemně. To je fajn, užívám si to jako no. To je náš oběd tohle. Neříkaj nám velikost, co? Objednali jsme si ještě další dvě omolety. Takže dohromady, každé tři vajíčka dohromady. To je dobrá svačinka. Mimochodem, tenhle čaj, já jsem ten nejlepší, co jsem měl kamo v Indii. Kdo by to byl řekl, že takhle úplně uprostřed prostě cesty někde uprostřed Indie, uprostřed ničeho, bude ten nejlepší čaj. Ale ten škralup, ten dobrý není. Myslím si, že hodně lidí ho to nemá rádo, kámo, já to taky nemá rád. Ale ten čaj je dobrý. OK, tak jsme zjistili, že máme asi naše preference tady s banánem. Sorry, ale tenhle čaj jste toho zkusil a nechutná mi vůbec, jako měl jsem skvělé čaj, mám rád tady tyhle čaje vždycky. Mhm. Ještě jste tam mluvil, že to je nejlepší čaj, tady vím, tak jsem se na to úplně těšil. Jo. Jo. No, a mě chutná třeba úplně nejvíc celý čaj. Kořeně nemá ostatky. Tak jak si to představuju. Já jsem potřeba vydat cukr, co toho vydám. Asi jo, no. Sladké čaje nejsou moc dobré čaje, víš, jak to je prostě... Tohle je jako, něco? Tohle. Kámo, to je asi... Já to, jako je to čaj, ale když jsi rád dobrý čaj, tak jdu na nesladký čaj. Tak, tady v také malé buce jsme pojedli. A zpátky na cestu, co je, no. Mňam. Bohužel, ale. Já si aj vzpomínám, že nám vždycky říkají, nebo se ptají ti Indové, jaký máte názor na Indii, jak to tady pod vás vypadá? A my vždycky řekneme, no kámo, špinavě, co ti máme říct? Ale jako chápu to, když je to, zase nevím to slovo, developující země. Mohli by to třeba učit ve škole, víš co, protože fakt kámo, vidíš ty dětské, jak to vyházelo z těch aut, já jsem viděl autíčku, víš co, z tuk-tuku, tak flašku na zem. Jasně no. A kdyby jim to řekli ve škole, nebo kdyby to už naučili, nebo rodiče, tak možná by to jako šlo lepší, ne? Asi jo, je pravda, že ten pohled na ten odpad, že to je prostě jenom něco, co hodíš do přírody, něco jako prostě papír, tak je docela dost zakořeněný v té společnosti. Třeba u nás, kámo, já kdyby hodil papír ty vogo na zem, tak mě všichni kolem dojíců totálně zařvou. Jo, kámo, ani se nevím představit, vole, že bych šel a tak bych hodil mekačka. Co to dál? Nevím, a vůbec nevím, co to je. Dobrá. Jo? Cukrový takové. Jo, tak to vypadá jako náš hotel na dnešní noc. To svítí, ale tak snad to nebude hladit. Se prvěděl, no. Třeba tam nikdo nebydlí, třeba to je jenom random lampa. Jo. Ale jako dobrý nález, ne? To jo. Asi bych šel nahoru, ne? Můžeme se podívat, no. Jakož to, no dobré. Ano, ty býváme někoho maru. To je pravda, komaři se bojí výšek, že? Se říká. Jakože nikoho tam nevidím, tak asi. Asi dobré. Cítím se docela bezpečně. Jo, to jo. No nic. Jdeme spát. Dobrou. Jinak dobré ráno to úplně není, protože jsme asi přišli o Instagram. Víš, celá vesnice, kámo. Jo. Čís mi. Thank you. Bye bye. Co vím, tak tam někdo zmínil e-mail na to, přesně z toho Instagramu. A teďka po mě jsou peníze. Kámo, taká rodinka. Jo. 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 Zase reportáže. Jsme si pořídili jeepa. Jsem zvědavý, kámo, konečně uvidíme nějaké zvířata. Jej, Porsche. Ale musíme dojít do jednoho města a chceme tam dojít zítra večer. Blbě, že nám to teďka moc skylakama nevychází. Boj! Kde byl Gondor, když padly západní úvaly, banáne?